Zduř, vážení a milí, já vás vítám na tomto streamu. Nazdar, Michale. A podíváme se, co je novýho. Já jsem to teda dlouho nehrál. Pokud budete chtít, tak samozřejmě víte, co máte dělat. Jinak updateoval jsem logo a musel jsem ho poupravit. Takže tady to zastavím a vypnu, abyste mě lépe slyšeli. Další věc, jak říkám, nehrál jsem to, pokud jste neviděli včerejší 2 streamy, byl bych rád, kdybyste se tam podívali, a jinak moc krát děkuju. Na Minecraftu, co jsem nečekal, byla 60 za 2 hodiny a kousek. Další informace o Dauntless. Dneska vás čeká Dauntless, ale až nejspíše po Spider-Manovi, anebo Spider-Man bude dřív, ale až po tomhle. Pak eventuálně, pokud to přesáhne 100, jak jsem říkal, tak bude další díl z Minecraftu, jako ze serveru. Tam bych postupoval dál. Jinak streamuju na všech různých platformách, což je Mixer, Twitch, YouTube, Facebook, tam se můžete dívat. Tady si koukám, budu muset poupravit věci, úplně to stáhnout na minimum. A budu doufat, že to všechno poběží. Nevím, proč se tady neukazuje YouTube chat. Je to nějaké rozbité asi, tak já to zkusím refreshnout ještě. Prej čeká, no tak to jsem zvědavej. OK, tak já můžu sledovat akorát chat na YouTube, takže vydržte, já si ho otevřu, a na Twitchi. Tady si přenastavím nějaký ty periférie, bla bla bla. Ještě mezi tím všecko mám vypnutý, tohle mám vypnutý, back. Neříkám a hlavně, jo, vlastně neříkám, pardon. Já jsem zase nervózní. Předem vás informuji, že tam určitě jsou lagy a budou lagy. Nevím, co to všecko dělá nebo nedělá. Jedu přes OBS, zatím je to v pohodě. Pokud se to přeruší, tak na Mixeru a na Facebooku, myslím i na Twitchi, byl záznam z Dauntless celý. No možná, že ne úplně. Tak já si jdu otevřít ten chat, ať vidím, co tam píšete. Já bych to pak nestíhal. Tak, pojď. Mezitím. Nedá se s tím nic vůbec dělat? Nedá. Ne, nejde to. Teda zkusit ještě menší rozlišení. Jo, tady ještě. Rač. Ale moment už to bude. Já vím, že mi to občas trošku trvá, když se do něčeho zakousnu, tak se zakousnu. Nemusí to být do rohlíku. Může to být do něčeho jiného. Když jsem na obrazovce, upozorňuji, že to fakt je SA, to hide, to je love. Nedá se to vypnout do prčic. Ambient occlusive. Ahoj, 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 já vás tam vítám. Bude se to nejspíš dneska ukládat do mezipaměti na YouTube. Před novým oknem. Tak koukám. Hra je velice náročná, nechápu z jakého důvodu. Tak, chat už mám na YouTube. Snad se to srovná. Ale nevěřím v to moc. Tak jdem na to. Jsem kecal dost, takže kampaň mý kapitán. Kampaň o kapitánovi. Druhý week. Chamber Booster Pack. Tady za herní měnu si můžu koupit tady toho sičáka. Ale já si ho kupovat nebudu. Dobrá. Takže jdeme hrát. Za to dostanu odměnu 4000. Zduř, Pepečko. Goldene, vítej. Díky moc za supportění a tak dál. A že tady budete, i když to je dneska trošku blbý. Upozorňuji vás, že není jenom na Twitchi, na YouTube, na Mixeru, na Facebook Fan. Máte to všechno v popisku. Takže kdyby se vám to nějak hodně načítalo, tak běžte třeba na Mixer, což je Xboxová platforma. No.
Only. No, máš Battlefield 5. Někdo mi tady psal, jestli to jsi byl ty, myslím, že jo. Tak. Si napiš normálně maser, CZ. Malejma, myslím. A pošli mi to. A teďka nevím, jako, nebo mi to sem napiš. Já si tě přijmu. Jo? OK. Že bychom šli ve dvou, aspoň třeba kampaně. Only squady. What the fuck, co to? Dobrá, co tady? Kompany. Nějaký skiny určitě. Tiger se vrátil. Dobře. Můžu si ho nějak upravit. Wow. Nemám prachy, herní měnu. Takže. Budeme se bavit, dejme tomu přes Discord, to možná máš, já teďka nevím. Dobrá, tohle se vyprdnu, to si prožerem někdy jindy. A můžu to prosím vás lívnout? Michalko, OK. Hlavně nikomu, když tak... Tobě to přijmu, ale ostatní, kdyby chtěli hrát, tak budou psát taky a nebudou nikomu říkat moje ID nebo takové ty věci. To se nedělá, že jo? Takže, vážení, kde pak to je? Mofry, home. Jo, tady už to mám. A tak pojď, come on. Doufám, že mě to nečekne na to. Jo. A snažte se, abyste to měli napsané správně. Přijímám to z dobré vůle. A taky, abyste mohli chodit hrát. Další důležitý, pokud nebudete hrát, fajn, tak já si vás odeberu. Není problém. Protože to nemá cenu. Máš to tam? Teda za chvilinku. Jaká se mi updateuje. Jasně, to nevadí. Já nevím, jestli to teďka odešlo. Jo. Vždycky, co tohle mají, tak to nehrajou. Já nevím, jestli to tam došlo. Ignorovat, akcept, mě to nejde potvrdit. Z nějakého prostého důvodu nechápu proč. Seš ověřený? Asi to tady nechám otevřený a zatím něco spustíme. Máš to tady nalevo napsaný. Jardo, Jaroušku, Battlefield 5. A tohle bych si přál, ten skin. Nevím proč to nejde. Asi to musíš... A nebo víš co? Můžu to ignorovat jako přátelství. Mně to nejde přijmout, nevím z jakého důvodu, asi že jsem ve hře. Tak já to na chvíli zastavím. Vypnu, vy tam neuvidíte teda, uvidíte tam starý náhled z Minecraftu nejspíš. A já to zkusím přes web ještě. EA. Počkej, jak to je? EA. Electronic Arts. Tam by to mělo teoreticky fungovat také. Přihlásit se. Jo, snad to je v pořádku. Tak. Informace. Nastavení účtu to nechci. Zaprčit. Dobrá, já to tady pustím a zkusím to přijmout tady. Počkat, report, ignorovat. Nemůžu to ignorovat, já to chci přijmout. Boha. Dokumity zpátky. Nevím, buď to mají rozbitý vážení a milí, nedaří se mi to. Bote, tak boto, tak jo. Botička. Ono by stačilo, kdybyste si to mohli
Online web, performance data. Všichni. Reálné jméno Xbox Gaming tagy. Tak. A co to uložilo? Players controls. No. Já to teda zapnu, protože to teďka no nějak nejende. Nebo tě mám ve friendech už. Jako mě to najde. Ale nemůžu si tě přidat. Michalko 8. Zkus mě to poslat ty, já to mám malý, maser.cz. Já mám potvrdit přátelství, ale ono to fakt nejde. Nebo to nejde to, nevím. Nevím, nechce se tomu. No bože, bože můj, tak jo. Vy jsme tady nic neodehrál bych a vy byste taky nic z toho neměli. Pojď zapni se. Tak jedem. Nevím. Už se to spíná lidi. Vy to mají rozbitý, nebo jim to prostě nefunguje, anebo musíš být ve hře. Ahoj Ríšo, vítej. Všechno ostatní nebudu vysvětlovat, samozřejmě důležité informace jsou napsané v popisku. A doufám, že se tady budeš bavit. Když se ti tady bude líbit a budeš chtít na jiné streamy, tak víš, co máš udělat. Nikdo tě tady prudit nebude. Kdyby tě někdo prudil, tak samozřejmě okamžitě dostane ban. Žádný sprostý slova. Jako zadek, jo, prdel taky. Takže play. Jo, shift in game. A tak shift. Block shift F1. Okay. Jo, už se mi to tady zobrazuje, ale já nevím, proč to nechce. Hele, já to vyškrtnu a zkusím si tě přidat. Nevím, jestli přišlo ti to? No to fakt nejde potvrdit, jako. Já nevím, z jakého důvodu. Decline. Jo, teďka tě zkusím přidat, jo? OK. Protože já vím, že jsi mi to psal, že jsi mi dával request. Tak pojď, načti se. No, teďka ti to přijde, vydrž. Search hráč. Mě to nešlo přijmout. View. Tak, pojď. Dělej. Tady mám pořád jako přijmout. Jo. No tak, nezlob nás. No, možná, že to tam máš. Když ne, tak já to declineu, nedá se zatím nic dělat. Nebo ne, declineu, ale zjistím, proč to nejde přijmout. No. Jo, máš Battlefield, hraješ Apex, počítačovej nebo konzole? Dobrý, no. Prosím, povol mi to přijmout. Do prčic. PC. To má nějaký stupidní tady. Jsi ve hře. Ale zkusit to... Bože můj. To nejde. Accept. Prosím. Halo, rozbitej origine. Hej, mají mě rádi, tak se směj. OK.
Já nevím, jestli to tam vidíte, ale já to fakt nemůžu přijmout zatím. Takže... Máme play. A uvidím, jestli to půjde potom. Protože to bych se vážně nikam nedostal. To se musí vyřešit. Takže vážení, hlavně Michale. Na můj Discord, já ho tady sice v popisku nemám, ale u starších streamů tam ještě je. A nebo to příště tam dám invite, potom budeme si muset o tom promluvit. Je možný, že pokud budeme oba ve hře, tak to nejde, což je blbost, ale dobrá. Tak. To je ta nová mapa, to si pamatuju. No, je to hrozný, asi nic. Já nevím, jak máš ty level, já moc ne. Ale odehránu na Originu mám dost, takže by to mělo fungovat. Jo, nedá se to ještě nějak nastavit do prčic. Jo, díky. Na bec. A to se dá zjistit kde? Jo, díky kámo, že mě zvedneš. Refresh. Nedá se to na 30. Frame rate limit. Dobře, zkusím dát 60, třeba to zabere. Dáš tab, OK. Desítku. Já nevím, co to zase dělá. Já ho nevidím. Tamhle. Už ani nevím, kde se léhá. Tady. Ale to je úplně jedno, ono by to mělo jít, že jo? Kde seš? I vás tou snípou neumím. Vážení, nemělo by to zlobit, ale já nevím, proč mě to zlobí. Jasný, no. Ale nejdřív to musím přijmout, že jo? A ono to nejde prostě přijmout, já nevím proč. Prylist. I když jsem měl 0, tak to šlo, dělej, načti se do prčic. Pojď! Já to můžu declinout, to funguje, ale přímo to nejde, jako. Počkat, já to zkusím na ovladači. Já nevím, co to je. Nějaký to fuje. A nevím, jestli to půjde na ovladači. Jdeš na ovladači, OK. A jak se tady dává... Nefunguje. Ne. Tohle jo. MG. Konzole. Sociál. Takže pane sociál. To bys musel být ve hře. Teďka nemůžu ovládat zase do prčic to. Jsem si zapnul ovladač do prčic. Už můžu? Prosím. Ne, já to rozbiju. Tak jo, vážení, já tu hru mám rád, že ji mám rád. Tak. Akcept. Pojď, prosím tě, přijmi to. No jsem online, no to nejde prostě. Erektál tohleto. Já vím, že máte rádi. Jo, jsem v pohodě. Já si nadávám tady na hru, ale tak jako normálně. Nebojte se, já nejsem naštvaný. Já zdůrazňuji, že ten Origin je rozbitý na friendy.
Takže nechápu, jako z jakého důvodu a proč. Vemte si, že je už asi 20 minut. No a ještě jsem nic nemohl pořádně zahrát. To je děsné. Nebo víš co? Michale, napíšeš mi na Facebook fan svůj Discord a já se podívám. Pak pokecáme o tom, jak to vyřešit třeba, nebo já to vyřeším po streamu, teďka to asi nepůjde. Takže. Nemáš? OK. A Facebook máš? Facebook má každý. I mimino, který se nenarodilo. Tak. Já potřebuji borders. Jo, 0. Directs 12. OK. Takže já to budu muset resetovat. Proč tam mají 60? No je to refresh. Love. Prosím love. Nechci ultra. Facebook je od 15, no je no. Hide. Medium. Love. Tak. Ale že by se to trochu probudilo. Vertikální synchronizace. Tak, teďka se to drbe. O 14. 14,7. To je brzo. Takže já to ještě jednou restartuju, aby se mi to projevilo na tu direktku, snad to pomůže. Jak jsem se na to těšil, tak to neproklínám. Ty si patkoš. Vážení, vážení. No to je velký kluk, no. A když to otočíte, bude se čísla jeho budou se dívat do zrcadla, jak mu je 1,40, to už je zase starý. To víš, za chvíli budeš mít občanku, přijde první dopis a už začínají povinnosti. I bez toho začínají povinnosti, takže všecko, co provedeš, tak padá na tvoji hlavu. A od 15 i dřív se odvíjí váš život. Celkově vlastně, pokud vylezete z 9. Nebo můžete vyjít dřív. Takže já nevím ani, jak to tady je. Povolit náhled. O, pozor, já mám problém s obrazem, vy si čáci mi to nenapíšete. Lol, dobře. Zkusím to takhle. No, probudíš se. Ajajaj, karamba. Takže malý moment ještě. A teďka se to nedrbe. Video. Mělo by to být v okně. Full screen Windows. Borders. A nějak se to nechce zobrazit. Mají to rozbitý, já to říkám. Snímat určitý okno. Pojď. Ukážeš se? Ježkoj oči, to jsou problémy, vážení a milí. Takže 1200 na 720. Nic, jo? Dobrá, no. Tak já to vidím asi takhle následovně. Display capture. Což bude velice náročný. A nevím, co to tam je za pruh. Snad to nebude vadit. No jo, no. Tak když ukradnu bonbony, bude... Ano, můžeš jít do basy. Teďka můžete jít vlastně jenom do pasťáku. Ale to je horší než kriminál, což vám nedoporučuju. Tak. Multiplayer, caption, 2 dny. Já to zkusím, snad to půjde už. No, ale tak jako příklad to stačí. Prostě nedělejte, co správný není. Jednoduchý. Jo?
Když je to dobrý a pomůže to ostatním, tak to ostatní pomůže těm dalším ostatním. Je to logika v logice, no. Je složité. No. Ne, stále se to trochu drbe. Takže, já bych si měl vzít... Já si vezmu medika. Kdo chtěl medika, ať si objedná bonbon. Vytrhám ti zuby, frajere. Musím ale hlavně nelaguj, jo. Díky. Já už nevím ani, jak se to hraje. No to bude zalagovaný, vážení. Do kolika budeš streamovat, dokud mě nenaštve ta hra, protože se to laguje a musím přijít na nějakou konfiguraci. Jinak bych dal 2-3 hodinky v pohodě. Nebo určitě 2. A tady žádný frame drop nemám, což je zvláštní. A když to zastavím, tak to začne jako nový stream. A nebo to nezačne vůbec. A musím do příště zjistit konfiguraci na to. A kde jsou? Jo, tady budou někde. To je, jak se to blbě hraje. 20 FPS. U tohohle mi to jako vážně vadí. Medic! Srači. Kači, či, na. Objekt Charlie, ano. Tak, já si tady dám performance. Doufám, že to ne, v novém okně ne. Nepovolovat náhled. Zase tam nemám chat, abych vás viděl. Já měl v Robloxu 15, no. Sorry, kámo. Čím ono se to házelo trojkou? Ne! No tak do prči, tu se srovnej. Okay. Nejhorší, že se to nedá loknout na 30, jo? A teda ještě zkusím rozlišení, ale vážení, napište mi prosím vás, jestli se to okno zmenšilo, děkuju. Vlastně ono se zmenší. Roblox je hloupost, no. Určitým způsobem. Full screen, já to musím dát na menší rozlišení. Vidět. Teďka mi to zčernalo. Z jakýho důvodu? No. Pojď. Joj. Hej, paní a dámy, mě se zasekla hra, nebo co? Haló, paní hro. Když já to rozbiju. Normálně budu rozbít ty zbraně. Bože. Tak, takže. Co se s tím stalo? Jo, dokonce mi to i crashlo. Super. Takže, pan Battlefield. Pan Battlefield mě má rád. Nemůžu si zastřílet, ale jen tak hrát. Vážení a milí. Tohle bude na delší chvíli. Pokud to rozchodím ještě víc. Se ve chvilku vyhodí něco z okna. Ano, z tohohle Windowsového okna bych mohl něco vyhodit. Vyhodím ty lopatky a všecko, co tam mají. Půjdu jim říct, prosím vás, můžete tam loknout ještě těch 30. Ne, nemůžeme. Proč byste to dělali? Tak víte co, tak se aspoň na to dívejte. No tak, udělejte to pro mě, ať nemusím lízt do hry a přepisovat to. No, považte se. No tak buďte hodný na masérka. Asi takhle. Takže. Já to dám na full screen. Doufám, že to zase něco neudělá. Vegetace, heleme se. Ups. Kdyby zase crash. Ne? Co je? Jo, OK. Vypnem blbosti. Ocean Blur do háje s ním.
Juf, je to horší. Ježišmarja, to nic neuvidím, vážení. No. Lol. Cože? 1024 na 786. Můžu vám říci, že jsem takhle nehrál, ani nepamatuju. Ale bude důležité, jestli to půjde. Jo. Mám to na ploše, takže byste to měli vidět celý, i když to problikne. Jo, jinak tohle je pracovní bordílek. Další, co bych vám chtěl ukázat, je toto logo, co by se mělo zobrazovat. Normálně na kanále, i když vám napíšu, červený je u videa nebo bílý, teďka nevím. Já jsem to dneska editoval znova. Tak. Pane. No jo, no. Jakou mám verzi OBS? Poslední verzi 23, 2.1. Tak. Vážení, já znova musím na plochu, omlouvám se. Já takovýhle hry nemám rád, který spadnou na plochu a nedají se loknout. Ale snad to, už to začíná dělat bordelismus i s OBSkem, je tam žádná celá blabla. Tak, Adventures, vertikální synchronizaci nechám, uchycení, blablabla. No, to si zase 10 minut budu zvykat na takové rozlišení a pak ježišmarja, to je strašně ostrý, zas tam nemám chat. Oj, já tu hru rozbiju. Ne, nerozbiju, já ji hrát nebudu. Nebudu ji hrát, samozřejmě, když to všechno poběží, kde je to zase ten... Tak. A teďka se budu modlit. Je to všecko. Prosím. No. Já mám posunutý tak chat, že ho skoro ani nevidím, takže musím nějak vyverglovat, posunout si monitor za monitor. Tak jo. Teďka by to snad už mohlo fungovat. Já chci nějaký odměny. Protože tam máte nejdřív 20, pak 40, kdy si hrál naposledy PUBG. Ježišmarja, vidíš, to je dobrá otázka. Tipnu si tak asi půl roku zpátky. Můžeš se podívat na channelu. A jinak dneska jedu v OBS Studio, kdyby vás to zajímalo, jo. Jaj, ty karambo. Ne. Já spíš rozbiju někoho ve hře. Třeba to bude, jako mě stoupne jenom adrenalin, než bych byl naštvaný. Lol, co to je, katamari? Počkat, já chtěl medika. O, 90 jsou tady. O, dobrá, dá se to, ale je to šílený. A stejně to laguje. O, tak to je blázen. Ty vole. To je, vemte si to, nažerte se. Nemám love PC, jo, love PC má Pikachu. Tohle dělá hra. Jo, ztratili jsme jeden post. Já nevím už jak to nastavit, do prčic. Loknout se to nedá. Hráli jste někdy Medal of Honor? Tak si představte, že takhle to nějak vypadalo. Já zkusím ještě vypnout tu vertikální synchronizaci. Za to může hrát, no. No a proto další věc. Snažím se našetřit taky na ten procesor. Protože ono mi to, já mám sice nadupaný počítač, ale ono mi to dělá tohleto. Ty vole, on vylez křáči. Jo, jako rozlišení, no to možná jo, no.
A tady nikdo je v tom... Volej, nevidím nikoho! Nemusíš za to dostat ban. Pokud upravíš jenom snímkovací frekvenci a textáků v Redmi, tak by za to nemusel být ban. Nesmíš zasáhnout přímo do hry a něco si tam nabindovat, jo? Počkat. Já to ještě zkusím, ale to je šílený. Lol. Kde to bylo? Bylo všecko vypnutý. Zasvětlení. Nebo si to dám na 1080. What the fuck? To už asi nejde. 60. OK. A teďka to koreš. O, že by, pozor. Prosím, prosím, funguj. Tyba, to je katastrofa. Bože. No tak, teď... Jak tě zvednu, já už jsem to zapomněl. Říkal to zase má rád Fortnite, jo? Vášení! Víte co? Oj, karamba. No tak já musím dostat nějaký body, že jo? Odehrát to i s tímhletím. Wow, počkej. Máme další. Víc Apex. Koukám, tady hrajeme na zvedačku, jo. Medic, počkat, medic! No jo, teď už běžím! Víte, jak to je těžký? I pixelování je superovější než toto. Ano, za 14 dní jsem trefil jednoho bažanta, ale on se rozložil, tak jsem střílel kachny. Tamhle v poli, tyvo. Já něco uhraju, až přijdu na ty lagy, jak fungujou v té hře. Takhle jsem hrál na 10 FPS se dá hrát i Fortnite. Ne Fortnite, ale CRS starý, nebo novej. Jsem hrál na 500, ale jenže to se nedá srovnávat s tímhletím. Puste mě tam! Zkusím vypnout vertikální synchronizaci a když to budu chtít vypnout, tak mě zase někdo zabije, že? Paní a dámy, byli jsme pozváni, takže vertikál. Je tam lov? Prosím, lov? Nejde. Element, nechám tam auto, třeba to pomůže. Takže no tady nic není, co bych mohl. Na DirectX 11. Fortnite mi je na 20 až mezi 20 a 15. Prosím, funguj. Hele! Jinak vážení, pokud se to přeruší, s tím musíte počítat, což já neovlivním. Tak, buďte tak dobří a překlikněte nebo refreshněte. A už to vypadá, že to aspoň trochu funguje. Ale budu radši držet pusu. Ježiš, na co tady? To bych se načekal, já chci do tanku. 4 v tanku a 1 master. Tak jo. Počkat, co bych si tak vzal do prčic. To tady nemám nic pořádného. Jaj, karamba. Hele, tator. A do prčic, proč chodím mimo? No víš, že jo. No tak. Já nevím, co to dělá, jestli jsou to prostě ve hře. Já když jsem to streamoval poprvé, tak to nedělalo, že jo. To jsem to měl na full. Jaká krysa v poli? Ne. A! To je propás.
jsou naši. Opr... Chvančit. Kde seš? Bylo z kanálu to... Já jsem lídr skvadu? Jako vážně? Vylez! No, tady nic není, bože. No tak, kuršuj už. Rambo style! Já si to užívám i tak. No tak čistě. Thank you. Enemies. Dobře, nikdo mě nezvedne, to jsou sičáci. No. Ukazuje velký ping, což je hovadina. A konec. Vážení, tak jsem vyhrál s nulou. Jsem přišel s nulou, jsem odešel, nikdo mi nic neukradl. No. Jo, tam lítá 50-60 fps. Sičák klišák, ano. Jej, za to, že jsem nic neudělal, čekat. Trefil jsem něco vůbec. Medika mám, musím hrát supporta a postavit nějaký 3 věci, což je myslím Tčkem, že jo, Michale? Pamatujeli si to? 4krát jsem umřel. To je dobrý, dostal jsem 2000, to je hrozný, jak to vypadá. Jo? Tady se hraje na smrt, že? Ahoj, Jolku. No. Je to nějaký černý. Teď hrajeme za Němce. Ich habe, das ist Dorte, das ist Chrochro. Počkej, support, že jo? Jo. Jo, to bych si měl změnit zbraň. Už jedem. Jo, městečko. A to jako kdyby si řekl, že brambor je hnusný a mrkev je lepší. To nemůžeš tady. Oči. Für dich Munition. You must capture and hold the objectives, as many as you can. Aha, jo. Doufám, že aspoň tahle mapa pojede. No tak už asi ne. No není to tak hrozný, jako když to neopomenu, ale některé ty detaily jsou šílený. O! Lageš. Teďka bráníme, super. Zdali pak budu mít štěstí, už po mně někdo fajtí. Tak, kde jste? To je hrozný hrát na tohle. O, náš tam kidnul. Ne! Oprčic! Jo, toho nikdo chudáka nezvedne. Ich bin für dich da. Was gibt's, Soldat? Vergiss dich nie, Soldat! Zojda. Die Munition geht aufs Haus. Dobrá, já musím najít nějakou pozici. Brambory pečený byly málo, s liškou smážený. Ne! Tady nikdo není, to je jak ve Fortniteu si připadám.
Temná ulička. V tom se nacházejí 2 vajíčka. Ale kde pak je slepička? No, capture, tady budou všichni v baráku, to je jasný. Was macht sie gut? Já bych potřeboval stavět jako. Ne, prosím. Jo, jsem chudák. To je snad horší, než když mě trápí adventury. Bože můj. Hier, Munition. Danke, Soldat. Soldiers, we have lost objective Bertha. Ziel verloren. Většinou běhají okolo řeky. Proč? Oh, lol. Nikde nikdo. Proč tu nikdo není? To jsou vyprodaný slevy nebo co? Já tady nemám co stavět. Ty jsi hrál Fortnite, no jasně. Pojď zpátky, pojď zpátky! Hop! Minecraft funguje! Bčko. Střílí někde, ty ve... Jo? Vítej Vaser na výletě konečně, na prázdninách. Na dovolený teda. Prčic? Já vím, já taky. Ale já nechápu, že to nejde přijmout, tyjo. Já zkusím něco odstranit a třeba je kvůli tomu, že tady máš nějaký rank. O, teďka tam zrovna jsou a já než tam doběhnu a pak se otočím, tak budu mít za zádama. Klasika. Bože můj, hoši. To nejde, že? Jo, vlastně jo. Mám 30 lidí zabít. Máš dát 1 versus 1 fortíku. Ty jsem tě potahal, jasně. Já už jsem dlouho mimo z tohohle. O! Na tohle rozlišení, jo, super. Oni jsou nahoře, že jo? Nebo kde jste? Tu nikoho nevidím jako. Zase like. Kulky lítaj. Fuck! Nevidím. Já chci nějakou akci, nebo tady rozbijeme květináče. Tady to hoří, tam nemůžu. Mám nejlepší rozlišení, no. Bože, au! Nebudeš v tramvaji? Pražská tramvaj tady nefunguje. Dá se to vyrazit? Ne. Já jsem fakt vypadl z toho. Hej, to je jak nahánět králíky nebo bažanty v poli. Jaký špunty? Nemáme, hledám je. By tady někdo měl být? Já tam jen tak šoupnu granát. Ne! Jsou u vody. Aj, karamba, nejsou. Je všude něco řve a oni nejsou nikde. O, děkuji moc. Snažím se. Mě to hlavně baví. A není jako, no co budu dělat? Tyhle, to je jediný, co umím. Já nevím, jak se dělá manuální činnost, tyhle, jak se vlastně vůbec zvedá hrnek. Bože, teďka jsem tady byl. Pojď. No tak to si dělají si čáci srandu.
Chci něco trefit, aspoň kuře studený. Tohle je rozlišení. A je to krásně plynule. To je můj sen, jo. Jo. Ale takhle, když máš horší počítač, tak musíš dát menší rozlišení, dát si to na full, něco osekat, ale dá se, ano, dá se hrát pěkně. Jenom já mám mikrolagy tady ve hře a to je hrozný. A za celou dobu jsem nikoho... Ah! Konečně aspoň asista. O tak, les tam. Help me. Das ist so gut, help me. Jaj, jaj, jaj. Here, this objective Bertha has been lost. Dobře, capture, aspoň budeme capturovat. A tohle, já budu mít dobrý počítač a budu hrát jen Roblox. To je dobrý. To je dobrý, botíku. Takže, tady je to prázdný, ale já bych mohl... Konečně! Počkej, to Cčko nebylo naše? Já myslel, že ten frajer má nad hlavou Cčko, takže je náš? Jakože chodí do 3. třídy, nebo do... On mě tady jedno někdo chtěl zvednout. Ach jo. Dobrá. Mám nějaký asist. Ty mě podceňuješ? Jo, tam B, jo. Jako Brambora. Brambora, Cčko. Cucej Brambory. OK. Ne, kdyby se to nelagovalo, tak se mi hraje vodoslíp. V té hře. Malinko hovi. Si doma. Omega, dobře, já zkusím ještě horší rozlišení, jestli to půjde. 800, prosím. Ne, to už je moc. Jo, teďka mi... to vyhlazování, kdyby šlo. Chroma, film, viněta, všecko vyplý. No, Cezar je dobrý. Skálování. Ježišmarja. Co to bude teda? Tak. Pojď do hry. Takže. Máme tady auták, já chci auták. Pojď. Tohle je nový prototyp automobilu. Bože. Je všechno na nejhorší, hra pojede nejlíp. No jo, to já vím. A já skoro nic nevidím, to je to nejhorší. Vedle! Netrefil ses! Kdyby si trefil jak moje babi, která byla naživu, tak by si už vypěstoval za ten týden jahody, kámo. A dost, hoši. Teďka to vypadá, že to už jde na tohle. Musím. No. Postav se. Stávej! Ein bisschen Munition, Soldat. Nemohl bych ti dát. Jo, už je to asi srovnalo. Možná. No, o trošku, no. Ale stejnak. Takže. To je šílený. Co když to dám na 50? Ne, dáme si to na 30. Tyhle, to bude Minecraft, ne? Ne, 40 a něco.
O můj bože! O můj bože! No, se to stále načítá, no. The enemy is taking objective Anton. Asi ne, když se to stále natáčeš. Počkej, chodíš vlastně do roboty? Jo, já, abyste pochopili, teďka do roboty momentálně chodit nemůžu, protože musím papat prášky na svoji páteř, mám problémy s velký páteří a nemůžu vykonávat zatím svoji práci, budu chodit na rehabilitace. Takže jsem na neschopence, proto jsou takhle streamy hodně často. Dobrá otázka a dobrá odpověď, ne? O můj bože. Takže, já ještě zkusím, když už jsem to nerfnul, dát vyšší rozlišení, prosím, prosím, aspoň takhle. We have now taken objective Beta. Oh. A. 75 nechcem, my chceme 50, 60, OK. Naštěstí nic, no. Takže vážení. 25 je nejhorší, co může být. Jo. Objective Anton has been lost. Jasně, aplikuje se při další hře. A... O můj bože, to ne. The enemy now controls all the objectives. Já vím, že se v tom musím hrabat, ale to je fakt jakože šílený. 40 je aspoň... Dobře, 50. 55 by mohlo jít. They almost have us. Fight harder. Prosím, funguje už, jo? Support. Kdyby se to probudilo, byl bych rád. Objective Beta Wir is kontrollieren ours. das Ziel! Vypadni! I chleba bych si dal, jejich, jdeme na Ačko. Přecesu ostranené jako... O, díky frajo. A to zvednu našeho. Pak ne. Alert, we are losing objective Beta. Jo, už jsme zase vyhráli. Komentáře. Komentáře děcka. No jo, to nevadí. Pláču, když přicházím do baru. Však smutně se dívám v náhledu. Tak. Jak to bylo? Shift F1. Right. Prosím, bude to fungovat. No, dávejte si pozor na to, co píšete. Je to fakt nejde přijmout, Michale. Nejde. Okej, mý přátelé. To už ten už nehraje. Fry? Bohužel. Máš tam českou lokaci taky další věc? Jestli ne, tak to nepůjde. Tak. Heleme se. Někdo si mě chce přidat. A u něj to jde. Michale, mám tě tam asi. Michale? Jak jsi to urobil? Dal jsem českou lokaci.
Musel jsem odstranit přítele. A ono to šlo? No. Takže ještě odstraním někoho, kdo nehraje. Tak. No tebe nemůžu přijmout, takže já musím někoho odstranit. We have taken objective Caesar. Cezar. Takže, vážení a milí. V tuto chvíli. Invisible nechci, kušuj. Já si skočím teda do Originu, ono se mi to tady přepne. Vy už vidíte moji plochu, jenom chvilinku. A přátelé, tebe nemůžu přijmout, jak je to možné? Playlist. Search to Origin. Ne. Prčit se teďka to zase nejde. Nebo jenom, že jsem dal českou lokaci, to může být. Librars. No. Ježišmarja, co to je za bugr tohleto? Me Games. Me Games. A bože. Nevím, co je teďka s Originem. Já ho zavřu. No. Umím psát, jo. No umí psát, na to, že nechodí do školy, tak umí psát. Aj bože. Soldiers, capture and hold as many objectives as you can. All the objectives are ours, Mohlo soldiers. to být serverem, že jsem nebyl na českém serveru taky, takže tohle bych měl. Wir haben alle Positionen! Weiter, vorrücken, Soldaten! Já, zabral jsem jogurt, jupi, haha, nikdo už mi ho nesní. Cože? Good of War. Origin dneska trochu přepípá. Aha, OK. Takže mu trochu šibe. No jo. To já s tím nic neudělám. Tady je něco? Tady můžu buildit, už to někdo... Já chci postavit sem. Nikdo není. Tady to nejde. Kolečko. Co se stalo? Já nic We nevidím. are losing objective Anton. Co se stalo? Zrovna teďka. Mě říkají, že píšu jako 10letý. Jo. Já tu hru rozbiju! Nebojte se! Vážení, ona mi spadla, nebo co? OMG. Ano. Pohřbíme v Battlefield. Vážně moc. Jo. Game Librars. Tak. Proč to mám takhle? Right. Prčic. Já když si tě zkusím přidat, tak to prostě nejde. Akceptnout to nemůžu. Ignorovat to nemůžu, declinout to tady taky nemůžu. Co jsem? Proč? Ale proč nevím. Jo, já vím, že hraješ Battlefield, já to vím. Gotko. A já bych ho hrál taky, ale nějak blbě, ne. Origin si vypnem. Tak, vážení a milí. Hurá zpátky do trapasu a všeho možného. No. Ano, spadla.
Ona potvůrka padá. Ráda. Nejlépe ze skály dolů. Kdyby se jí náhodou chtělo. Nahoru. Takže tohle chat. Tyjo, já nevidím ani kde mám chat. No to je super. Tak. A mi to hodilo celý takhle. OK. Nevím proč, z jakého důvodu. Ale najednou se mi Origin změnil celý. F1. Na tele, prosím. No. To ne. Víte, kamice. Fry. Jo. Kde pak bydlíte? Děkujeme za zpětnou vazbu. Takže vážení, já tady odstraním někteří, co jsou už dlouho neaktivní. A uvidíme, jestli ti to... Ne, prostě tobě to... Matušku, vítej u mě. Prostě tobě to nejde, já to můžu akorát declinout. Tady bychom se snad museli potkat. No. Takže tohle pryč, tohle pryč. Jaj, kde je zas chat? Chate! Doprčit s tím chatem. To je jak se Spidermanem, musíte si hodit chat úplně napravo, pokud máte 2 monitory. Abyste vůbec něco viděli. Tohle to můžu zavřít. Tak. Díky moc za srdíčko. Já se s tím poperu. Ale je to takový, no. Au, au. Nevadí, že se koukáš na mobilu. Na mobilu, pokud máš, tak by to mělo být dobrý. I na počítači. Jasně, no. S tím já nic neudělám. Já to přenáším odsaď docela dobře. Mám to v zeleným. Na 1500. A hlagy mám ve hře, no. Potřebuji umřít. Už to zase dělá. Nikde? To je šílený. Vážení, to je fakt hrozný. Proč mají všude vražce, masére? Ano. Někdo umřel. Ale pozor, že by se to... Ne, tak se to asi moc neprobudilo. Co je to za hru? Battlefield 5, Matuško? Samozřejmě nehraju jenom tohle, to hraju různé věci. Jdeme vybrat peníze! Říkal, že tu nejsou. Hej. Jdi do prčic. Tady nikdo zrovna není. Boha. Počkat, zelený. A nám to ukazuje, kde kdo je. Aha, oni updateli, kdo co je. Jasný. To je dobrý vědět. Je to Bčko. Já budu hlídat asi Cčko. Bčko. Cčko. Ačko. Fko. Když sem nikdo zrovna nejde.
Pečko je vlastně jsou ty vagóny, že jo? Víte jednu. Chci vyřešit to sekání hlasu. Zvuku. Já se na to za chvíli podívám. Tady nikdo není, tady nikdo už 14 dní nebyl. Kdo tady vlastně bydlí, prosím vás, proč vás tady hledám? Ano, vrať si do toho, do zóny, o bože. To je pitomej barák. Dobrá. Běhám po celý mapě a nemůžu najít ani plesnivý kuře, vážení. Oj. No, už jsem se lek, že tam nevylezeš, bože. To po mně míříš. No. Můžeme si zatancovat, koukej. Nikdo není. Prčit. Kde je? Na zemi leží mrtvola, zvedněte ji prosím vás, odvezte ji do krematoria, nejlépe na jahodový jogurt. OK. Už ti to jde? Dal jsem ti request, no paráda, jestli to fakt budu moct přijmout. Díky, kámo. Ok, já jsem se otočil špatně. Hele. Bojíš se? Jel bys, já nedosáhnu na granát. Počkej. Jdeme se to. Já vím. To je dobře. Já jsem rád, že si konečně s někým můžu zapařit. Je zajímavý, že tobě to šlo a jemu to nešlo. A že já ho nemůžu přijmout a tebe jsem mohl přijmout. Takže vážení, modlete se a ty se hlavně, Michale, modli. Ať to šlape, prosím vás. Pojď. Oni mě zabili. To není pravda. Masere, zabili tě. OK. Ty se mnou v týmu vlastně, že jo? Gotko. Vem. Co pak, Matuško, co prosíš? No konečně! Konečně, vážení, konečně! Takže Pepečko, seš tady. Akorát seš někde ve hře, takže. Já si vezmu... O bože, co bych si vzal? Ne, počkat, ta supporta si dám jinou zbraň. Ježíš, to tady nic nemáš, bože, ne. Nechci, prostě ne. Tak. OK. Menší scope nebo větší scope, co by se hodilo? Já vím. Brokovníci. Jdeme brokovníci fightit. Achtung, dochtung, ochtung. No jo, ale to byly problémy.
Musíte být na českých serverech, ono to pak nejde. No nehraju s tebou. Víte co? Až to dohraju, vážení, tak se napojíme na sebe, ano? Já vás přizvu. A budeme farmit. Když už to tak nějak jako, jo? Běžím na Cčko, vážení, běžím. Počkej, kde máš ten cukr, prosím tě? Bombarding. Objective Baker is being lost. We've taken objective Able. Pojď, nebo mě sejmou. Tak. Čím ono se to lehá? Aha. Ne, nedělej. A ještě musím pořešit ten zvuk. Tady si skočím na popelnici, snad mě nikdo nenajde. Vidíte to, vážení? Doufám, že jde nerfnout ještě trochu zvuk. We have taken objective Charlie. Heatpon ne. 3D. Surround, stereo. Music volume, master volume. Já to trochu uberu. VoIP. Nechci mluvit. Alert, we have lost objective Able. Titulky jak nechcem. These coordinates. We need an artillery barrage right away. Tak jo. Konečně to aspoň trochu funguje. Teďka to tady odsaď lívnu. A přizvu vás do party. Konečně, tohle je premiéra, že s někým hraju, vlastně Battlefield 5. OK. Máme continue, musím chvíli počkat. Jo, tohle je pěkná mapa, dobrá. Ještě musím někoho trefit do hlavy. Vydržte, já budu lívovat. Jen co to půjde. Počkej, jak ono to je, quit? Ne? To chci livnout, hoši. Já už jsem to zapomněl, prosím vás. Když dám quit, nevyhodí mi to hru, že ne? Jo. Dobře, ahoj. Vlastně my se neslyšíme. No jo? Ale... Pepe, ty nejseš online. Jak to? Špatně. No to je špatně. Já tě nemůžu přizvat. Create new squad. Sorry, kámo. Invite. Michalko, jo, tady seš, už tě mám. Super. Tak jo, deploy. Jdem na to. Doufám, že jste tady všichni. Jo. We need to capture and hold as many objectives as possible. We've taken objective Able. Stop at flying. What? A prosím tě, změň si tu ikonu, jo? Jestli tam něco jiného, ať to poznám. Tohle je takovej Blavice. Udělej si třeba logo Michalko 0808, hele. Our first soldier is down. No takhle jak máš svůj nick, tak udělej bílej a v tom dej červený text
a ono to bude vidět líp, tohle není poznat. Nějaká lepka pitoma. Sorry, ale je to tak. To bylo rychlý. Jo. Takže. Shift view. Tak, já se deploydnu. A tady je auto. Auto. Tam není auto, co je tohle? Dobře, tak sem. To nevadí, že nejseš na YouTube, ale jako tady na Originu, že jo? Já si to pak líp zapamatuju. Tohle nebylo vůbec prostý. OK. Kámo, jedem. Alalili, šalalili. Já radši hraju medika, to je dobrý. Jo, tak jako udělá ze mě roličku na papír, nebo co? Kámoš umřel. Dobře, tak já se spawnu. Ježíš, aspoň se nalaguj, hro. To je hrozný. Já si tady lehnu pro výstrahu. Já ho nevidím. Ne. Tak mu to hoď. Hoď mu to! Get patched up, soldier. Já dělat lékárnu pro českou fabriku. Počkat. Někdo zemřel, ne? Jo, s těma lagama je pak těžký něco poznat. Počkej! Nažer se granátu a nech mě na pokoj chvíli. Wow. First aid, take it. Mám už logo, no. Červený tady a bílý na kanále. Have this first aid. Sorry za to běhání okolo takhle blbě. Zvláštně nám zase berou Bčko, ty vole. Až mě zabijou, to bude za chvíli. Wow. Pomoc, já nemůžu utíkat, jsem se tu kouknu. OK, tady. Dole. Kdy bude nejbližší nové video z Minecraftu? Ne video, ale stream, pokud to bude 100, tak bude další stream. A dejme tomu 11 palců nebo 10 základně. Tím mě podporujete taky, díky moc. I že tady jste, moc krát vám za to děkuju, že jste to vydrželi, doufám, že tam není nějaký palec vohnutý dolů. Takže.
Ano. Ale potřebuješ lékárnu, no? Wow. Na co se mám podívat? Já už jsem se díval na svoje logo, jsem ukazoval. Jo, takhle. Nějaký kamení. Vážení a milí, teď je to úplně jednoduchý, prosím vás. To není naše, nebo je? Stačí si otevřít malování, tam si napsat svůj text, dát to do bílého a třeba do červeného, je to úplně jednoduchý. Je snad ještě horší nějaký shooter. Ne, sorry, jako nic proti. Počkat. Aha, já se nemůžu deploynout. Vole, kde jsou? Kde se pasou? Jo, ty nepotřebuješ, hraješ medika, ok. Nikoho nemůžu najít, oni mě najdou, při tomhle je to hrozný hrát. Wow, já si ublížím, že jo. Dobře jsem si jel, jo. Díky, kámo, počkej. Pojď sem. Kde seš? Nepotřebuješ, jo? Dobrá. Hej, pořád jezdí ten tank? Už mě to nechce ukázat. Já se musím podívat až potom, takže speciální achievementy. Já potřebuji toho supporta dodělat, ale to je jedno. Když už, tak už. O něco uvidím. Oši, lobíte, víte to. Střílej, nevidím je. Jo, a je tam. Double. Kolik já jich mám? Nekecejte, já jsem na 4. místě. Dobře, já. V tomhletom počkálováním hrozným. Zvedej se, frajer. Some ammo, soldier! Wow. Počkat. Někdo mi volá, vážení. Tak jo, jsem zpátky, nestihnul jsem ten telefon, ale nevadí. Doufám, že zavolá znova. Nevím, co je to za číslo. On nečekal ze zadu. Michalko je offline. Díky, kámo. No tak. Ach jo. Ty vole, to bombardování.
Když jsem ti volal já. Jo, jasně. Máš pevnou linku, jo? Ráno taky. Ano, doběhli jsme do toho. Jo, takže 120, kvůli tomu, že je nějaký telefon a nevím kvůli čemu. Brothers, koukám, že jsem nebyl v tom týmu. Jo, byl, vlastně jsme spolu, co dělám. Jako Zorro. Dobře, Stan. Mám upgradeovaný Stan. Nvidia Highlight. Určitě zaznamenalo. A já budu muset vypnout. Třeba to dělá to. Počkat, malý moment. Vážení a milí, a to je teďka trošku problém. Já to musím udělat jinak. Udělám až po streamu. Sekiračka. Já mám před barákem. Kdy bydlí nejbližší video z Battlefield? Michale. Video jako takový. To ti nepovím. Jako ty trapasy, dobře, je tady no prostě ten záznam, kdy mě zabili, jo, to bych klidně uploadnul, no není zas takový problém. Ježkoj oči. No, už se to možná trochu srovnalo. Když si vezmu od začátku. To pomohli, stahuje to update. Ty máš update? Aha. Dobrý vědět. No, má kolik? 23? Bylo tak nějak. Pojď mu to. Munition, hier. Ty vole, to je bouře. Tuj. Ten 20 hodinový. Teďka tě trochu nechápu, nebo jsem to nepřebral, ale... Video může být, jakože mě zabijou, nebo něco takového. Krátký videjka, to zvládnu. No zkus to, nevím, kde by si sebral číslo. Já jsem ti ho nedal. Prčic! Jo, on tam bude stát! A nezvedne mě. Nebo už tady, jo. Takový hráče zbožňuju, jako. Haha, to je výdáš prostor, sorry, kámo. Munition, greif zu. Jsem ti hacknul mobil, jo. Tak mě zkus zavolat. A já tě pak nahlásím. Takový lidi nemusím. Jako ty mi hackneš mobil přes celou republiku, dobrý. I když pokud máš všelijaký věci na to z NASA, dejme tomu, tak jo, tak tomu věřit budu. A nikomu nezděluju osobní údaje o telefonu. Pokud to není sestra. A kde jste? Co bych měl nahlašovat? Jo, já vím, že si děláš srandu, jo. Já vím asi zhruba, co to je. To je... jestli jsem doma a že mě přijedou zkontrolovat, protože jsem na neschopence.
A záleží, kdo by ti taky to číslo dal, že jo? A tohle je pevná linka, takže ne. Pokud bych ti dal číslo, tak ti ho dám osobně. To se dělá normálně. Hoši, potřebujete náboje, počkej. Jo, tak nezdrhej, já ti můžu supportnout. Jo. Dobrá. Prosím tě, buď tak hodnej, hekni mě rohlík a k tomu salám, jo? Nejlépe šunku. 14 dní starou. A teda ne starou. To prčic, nech toho. Vy jste. Nech mě, já ho chci zachránit ještě. Stihnu. Jo, teď nemáš ještě počítač přece, ne? No, konečně se to trochu srovnalo a dá se to hrát, vážení. No, já seš na palačinky, na mobilu je program. OK. Když zkus napsat nějaký for, se zasmějem, jo? To nikdo není. Jo, přesně tak. Já to vezmu spodem. Ale mám ho. Otvoráka. Respekt, jo. Ne, rekt. 3, 2 a jeden snědl rohlík dál. Můžeš zavírat, díky. Ježišmarja. Vážení, já to snad zkusím dát ještě na menší rozlišení, jak jsem to měl předtím. Počkej, ty jsi náš? Můži na granát. Okay. Kde pak je to škálování? Jo. Koukám, začínám si zvykat na to. Na 100. Tak a teďka by to fakt nemuselo jako zlobit. No, ono to stejně jak zlobí. Ale uvidím na kolik. Dobrá, tak je to 70 nebo něco takového. Kde tu válíš? Je to fuel. Vertical fuel 87. Perspektivita vozidel. 59. No.
schody. Když on zrovna umřel. Vem si náboje, kámo. Hier, Munition. Kde seš? Já mám jedno sluchátko, to se hraje docela zajímavě. Počkej, frajer. Ty si master končí na rohlíku jako rohlík na rohlíku, jsem měl k snídani. Snídaně končí jen... No a takže jsem... Iluminát, dobře ty. Vidíš, aspoň je to od tebe, trošku to jde. Pokusofor je fajn vždycky. A já si pak vezmu něco jiného, protože... Nemáš náboje, no? Munition. Vylez. To nechci čekat. Objective Caesar has been lost. Taken objective Gaza. A do vzduchu. Končíš. Vážení, jak dlouho už je stream? Z brokovnice, no to si tady neškrtnu moc. Dobře. Asi na to něco menšího. 85 minut, díky. Specializace. To nechci. Můžu si to dát nějak... Jak to, že to nemůžu upravit jako takový? Jo, tady to mají. Něco menšího byste tam neměli, frajeři? Dobrá. Hodinu a 25. Díky moc. Jak to, že tu nikdo není? Někdo tu musí být. Tak vylezte. Já nikoho nevidím, a oni mě asi vidí. Ne! Ježiš, to jsou moji! A být trpělivý v čem? Já jsem, ale mě bolej žebra a páteř teďka. No jo, no. Já to zkusím dát zpátky na 720, aspoň. A stáhnout já nevím na kolik, jo. Jo, proč to dělá? 50 Hz to asi ne, Já tu vertikální synchronizaci najdu v Advanci, ne? Vertikál, please. A to pomůže aspoň.
Jo. Hej, to teďka to nic nedělá. Dobře, budu mlčet, dělá. Máš náboje? Joj. We now have control of objective Anton. Tady jezdí traktory. Wow. Ještě je doba. Já se... Objective Caesar is ours. Co, Michale, já že? Počkej, oni tady mají tanky? Hele, tak kde seš? Já tě nevidím. Máš rád Českou poštu, jak v čem? Jiná pošta jinou poštu v České republice nemáme, protože je česká. Ne. Soldiers, we have lost objective Anton. Ale tady za to nemůže, za to může obchod, to musíš reklamovat. To není Taryho chyba. No tak. You need to return to the combat zone. Chápeš? Prostě to není Tary. Tary nevyrábí figurky, Tary akorát má sponzora na figurky, nebo jak bych to měl říci. This objective Bertha has been lost. Ještě je mrtvej. To nemůže to být jeho obchod, to je blbost. No tak. Tak on byl mimo zónu. Hustě. A zase. Chceš meťoury. Erste Hilfe! Hier! Michal je online, super. Good show. Objective Anton taken. Hej, běhám jak vzteklej zajíc, abych něco pochytil. Hráváš? Co mám hrávat? Počkat. Simpsonov... Co? Mám je, snažím se je stáhnout, Sims. Ale ještě se mi to nepodařilo. Trošku blbě, ale je mrtvej. All the objectives are ours, soldiers. Wir haben alle Positionen! Weiter vorwärts, Soldaten! Ale... Nepomůžu. Ich bin für dich da! Já to věděl. Když ho budu zvedat. Sám potřebuju. Ich bin erledigt! Helft mir! Jsem málo. We are losing objective Bertha. Scheiße! Helft mir! Ne, já tady budu běhat snad s brokou. We have lost objective Bertha. Nebo já už nevím. Good job. Objective Anton taken. Takže... To už je konec? Lol.
Viktory, konečně! Hraješ co? Michale, děláš si zarandu? Tady botička píše líp než ty? To já teďka neluštím nějaký křížovky, nezlob se. Vážení, já to zkusím hodit přímo jakoby do hry, do okna a snad to poběží. Budem doufat. Jo, tady to je, ale tam to není. Teďka display, captures. Jo, tak. Možná, že to bude dobrý. Konečně. A já si tady ještě zkusím něco poupravit. Tady tam za chvíli budete mít to, co já tady nemám, nebo mám. Takže malý moment. Zatím budu reagovat tak nějak na chat. Ježíš, to jsem zapnul něco, co jsem nechtěl. Roblox, Starcrafty, jo, ty jsem streamoval, občas se snažím s někým zahrát. Ale Roblox ten už jsem nehrál ani nepamatuju. Takže Nvidia GeForce Experience. Takže asi takhle. No, doufám, že to bude fungovat. Sdílení. No nechcem. I obecně, tak do prčic, kde to je? Domů, nastavení, osobní, ale moment, já se vám velice omlouvám. Pak to je regulace soukromí. A ono to teďka asi nejde. No, tak já to musím udělat takhle, jak to je. Takže asi nic. Field hry. Obecně. Jo. Tak pojď, načti se. Hry Battlefield. Dobrá, teďka to řešit nebudu, já si to vyřeším teda po streamu. Tady se pokusím. To půjde hra. Jo, jde to. Konečně to bude fungovat. Nevím z jakého důvodu to nešlo. Dělej už se srovnej. Ne, nahled ne. Já se těším, až to budu hrát, potaháme. Hele Michale, já to klidně lívnu teďka. Já bych šel ty koopka, jestli chceš. A Gotko, jestli tady je, tak bych ho klidně přizval taky. Objective Charlie is ours. Capture then hold as many objectives as you can. Dejte mi do hlavy. WTF? Díky. Windowsový okno, ne, screen. Jo. Takže tady vertikální synchronizaci teda zkusím vypnout. Tak. Ještě jednou. Prosím, dělej. Klidně to lívnu a dám koopko. Ještě jsem moc nikým nehrál. Tak. Be aware that we have lost objective Charlie. The enemies have enough objectives to sway this fight. Take their objectives immediately. Strašně kope.
Hele, hele. Kde seš? Ne, to se nedá. To zase zlobí. Zkusím zabrat Bčko. Vypadá to, že to nikdo není na svačinu, no. Ach jo. Teď čupneme a počkáme. A? Jo, ty seš můj. Hodnej. A že já už si s tímhle nevím rady jako. Je tam 60, vertikální synchronizace. Frame rate, rating, to je co, vizuální, bla bla bla, smoothing, bla bla bla. Myslím vás, funguje to, nebo tam stojí obraz? Děkuju. Já jdu z brokou, já už na to prdím. To mám kde je brokovnice? Jo. To je hrozný, teďka to jako ujde. Zatím. Hajzlíku jeden. Já se zabiju. Bramborák. Okej. Tak. Bramborák, ano. Nevíš, co je bramborák? To se peče na pánvi, anebo na kamnech. Vedle. Díky, frajo. Než tady to nejde. A to je hrozný. Já fakt nevím, jako. Takže. Geometry. Disable memory, restriction CPU. Já to zkusím ještě na to. Tady dáme auto. To se to srovná do prčic už. 200. Popálím to a uvidíme. Tohle dohraju, vážení, a budu končit. Vem ho! Oj bože. Díky, kámo. Počkat, kde je kdo? A co to je dobrý?
Zuř, Jirko. Pak ještě jednou. Nejmenší rozlišení. Jak ses vyspal? Jirko, budeš tak hodnej? Funguje obraz nebo to stojí? Já nevím, nikdo nedokáže zareagovat. Se na to zeptám, protože tady s tím jsou problémy dneska pořád jenom. Díky moc. This grenade! Ne to, já pak neslyším, kde jsou. Jako Bčko zase. Počkej, jdi do háje, neumíš střílet, zavři. Nauč se ve škole. No tak, ne! To bylo lagnutí v ty vole. Akorát 16:9. To 16:9. Tak to Master ví moc dobře. Jak jsi to myslel? Jestli tady můžu dát 16:9 přehodit? Já nevím, já jsem to streamoval už kolikrát. Ale ono to prostě nezlobilo, že jo? Nevím, co je tohleto. Utility. Mě nezajímá. Všechno stáhnu, pokud možno. Grafický setting, bla bla bla, bla bla bla, possible performation disable, memory, restriction, CPU, GPU, dostupný a stabilita, to jo. A už fakt ve vážení nevím, co s tím. Jsem streamoval předtím. Tak to nedělalo. Nevím čím to. Ne, pokud se mi podaří naškodlit na ten procesor, budu velice rád. A nebo musím najít novou konfiguraci. Takže, ptám se naposled. Má někdo ještě Battlefield 5, že by jsme šli chvilku co-op, tam by to mohlo být lepší. A já už na ty server lagy prostě nemám náladu. No. Return zpátky do menu, OK, to je započítaný určitě. Kdo ti šlápnul tou botou do obličeje, holka? Unlock Angel Face Paint. No to já nechci, ale. Tak. Takže. Dobře, tady jsem něco získal, tady jsem to, kdyby to, tak... Jo, za to můžu dostat tu odměnu. Angels. No, ale kde ono to bylo? Já si to nějak nepamatuju. Počkat, to bylo... War Stories. Play. Ta grafika stojí 8000. No, přes 8. 2060 stojí asi 8,5 tisíce. Nebo 9, takhle nějak. Takže Practic Rage, War Stories to nechci. Kombinovaný války. Dobře. Já zkusím Most a Mortar.
Takže, kluci. Tak to public, počkat. Jak se tam dostanu? Jenom přátelé. No. Kulty. Co pak, Michale? Nejdeš si zahrát? No a tímhle to ukončím. Už jsem se potrápil dost. Děkuji moc krát, že jste tady vydrželi i s těma problémama. Problémy a tak dál. No a půjdu asi proti botům, nebo jak to je. Ne, nejsem, lebo... Jo, jasně, ten pitomý update, já na něj pozapomněl, promiň. This operation has you headed to Arras, soldiers. Avoid the enemy's alarm setups or disable them. They're a jumpy bunch, and there's no telling what those alarms could bring down on you. We're looking at multiple long-range artillery batteries defending this region. Our incursion plans are on ice unless you can get in there and take out all of those cannons. What you do during this mission could mean the difference between victory and defeat in this region. I have every faith in your abilities to go above and beyond for King and Country. Godspeed, soldiers. We need to move on the German forces before there's nothing left of Arras. I have faith you'll make short work of them. Our infantry needs you. Hurry up and do your job! Stay in the fight, soldier. This is getting bad, soldier. Knock those batteries out! Our men are being eaten alive out there! Nějaký chorej, ne? Tak ty 4 jsem sebe, jo? Beginnt mit der Suche. Those artillery batteries are going to kill them all. Quick! Destroy them!
show. That's one less thing for our infantry to worry about. Great job, soldier. We're getting reports of enemy patrols moving through the area. Že mě to fakt štve, ale já si nevím nic, to laguje, to je hra. Prčí, co už s váma. Přelez, pojď. Jak nevěděj, že jo? No tak nelaguj. Když někde zalezu, zabijou mě. Jo. Mají mě rádi, ano. Počkat, odkud to šlo? Jsi otravnej. Michalko, stop it playing. No vidíš tomu, konečně máš normální logo. Který je vidět. Se schovám nahoru, ještě to trochu stáhnu, snad to pomůže. Víš, že jo. Tak. Hraješ legendu. To dáme pryč. Tak. No, trošku lepší, no. Tady nemají půdní okno. A jezdí tank, takže ne dobrý. What the fuck? Tak to nevím, jak zničím. To prčí. Já vím, že tam byl panzer, ale já jdu na další bod. Asi na tebe začnu koukat, děkuji moc. Ne, kdybyste to nelagovalo, tak mi to jde o dost líp, že jo, ale takhle je to o dost těžší. Mnozí by to už vzdali. A kde je další? Hoši, počkejte! Pojďte si pro mě aspoň, ať je sranda. Wow. Ten tank mě tady jakože trošku, no teďka jsem se tu seknul, dobrý. Hele, dělo, pojď. Kamaráde, máme se rádi. O ne, natáčej to. Dup. To nejde. Pak žvou. Pušuj. No. Jo. Utíkej, Káčo, utíkej, honí tě kocor divokej. Dělej. Čau, mějte se. Ten tank mě tady šíbruje. Hej, ono to ještě nebouchlo. Jak to? Ta hra, co hraješ, vypadá jako jedna minihra z Robloxu.
No, to jsou vedlejšáky tady. Oh. Fajn, utíkej. Já to potřebuji. Ježiš, vypadni z toho, jo. Nice. Tak, teďka už je to hotový, už to bouchne. Pokud tam zase někdo nepřijde, že? Já se nechám zabít. Okay. Dobrá. Enemy patrols are active in the region, soldiers. Keep your eyes open and your wits about you. Ale občas jo, občas se podívám, no. Jako na nějaký youtubery určitě. Ale už ne tolik jako dřív. Tik-tak, boom. You made me damn proud, soldier. I can't wait to shake your hand when you get back. You've helped us free these lands from the occupying forces. Tak. Mám jít do nové zóny, tak půjdu do nové zóny, ok. Toho tanku se asi jen tak nezbavím. No, už tam. Mi je v patách. No tak vyskoč tu zeď. A budou jahody mražený, ne? Okay. Jo, já už vím, co tady je, jo. Nikdo nikde, ale oni jsou tady skrytí. To je zrovna namířený dělo. Když se může hodit. A teďka budu jim bránit, tak já jdu nahoru. Toho tanku se musím zbavit, jinak jsem asi v kýblu. Tak co holka? Nikde nikdo? Za 20 sekund, vážení. Bude veselo. Tak. Mám tady dvě děla, z kterých asi budu střílet. Extra RVs. No, začni střílet, máš povoleno střílet, tak jo, já vím, že mám povoleno střílet, ale já nikoho nevidím. Je v baráku! Pojďte, hoši. Stand firm and we'll bring you home.
Pojďte, no. Nedlíci. Heads up, squad. Hostile forces are moving in on your position. Zase jede ten tank. Halfway there, soldier. Stand brave. You can do this. You're almost there. Nebo co? Jo, je tady. Je tam tank. Ach bože. Mám děti. Ty budeš mi taky jednou. To nebyl dobrý nápad. Dělej! We're entering the region and we will have you out in no time. Just one last effort. Don't give up. Ale ten tank mě fakt jako... Enemy troops are moving in on your Pojďte, position. pojďte. Ne, proč je to otočený? Ich habe... Knedlíky! 6, 5, pojď. Nice. The enemies have nothing left now you've finished with their infrastructure. Uf. You know you're a hero, right? A hero in line for promotion. Podpora je tady. Tak, že jsem jich zabil. Nic. Ok, vážení a milí, já se s váma loučím, děkuji, že jste tady byli a pokud možno, tak přijďte na další stream. I s těma problémama, co byly. Vzduš.